kytičky, vole, sluníčko, vole, pohodinda. Já táčím u bazénu s maměnem nový klip, který se jmenuje Skvetlá pampeliška. Čále zdrhl nám freezer, vole. To je freezer, piče. Freezer! Hej, freezer! Kde je ten čurák? Jdem se podívat po freezerovi, jo. Pičo, vole. V ledničce by mohla být ta kurva. Freeza! Jsi tam? Hej, freezer, beats, yeah! Piče se nám určitě zaschovala, děláme beat pro Baucha. No jo. Já si Freeza dělá beat, yeah! Pojď, Freeza! Yeah! Pojď! Piči, vole, to je vajzu.